Čaute lidi, zdraví vás Lukas. Dneska udělám takový tutoriál, dneska netočím let's play, takže dneska vám udělám tutoriál, tento bude věnovaný spíš klukům, oholení, tady ještě něco mám. Tak, to bude oholení, holky si taky holí, ale nohy, tak, ale my budeme věnovat téhle části. Jo, takže co potřebujeme, to je velice důležitá věc. Takže toto, to je, no, víte to, prostě nespomenu si na název. Pěna, holící, tak. Ta potěrka, bez které bychom to neudělali. Bez čeho by to vůbec nešlo, tak je to žiletka, protože bez té bychom se neměli jak oholit. Je to žilet. Cool. Tak jo. Ještě voda, že jo? Tady máme vodu a vodu po holení. To je dobře důležitá. Kdybyste si šli štěkat psa, tak mám puštěného svého trhača, který všechny potrhá, tak. Poslal jsem ho na místo, tak snad bude potichu. Tak jo, tak začneme. Jo, namačkal jsem to, je to jakási malinká pixlička, nevím co, tak tady máme zrcátko, to je taky důležité. To jsem si tady nachystal, zapomněl jsem ho zmínit, tak. Co to je? Tak. A zatím jsem jedinej, komu se podařilo udělat za jedno holení 2 jizvy. To se zatím nikomu ještě nepodařilo. Tak uvidíme, jestli nám dneska přibude jizvička nebo nepřibude. Ještě trošku přicáknem. Tak. A jedem. Mokré místa, i kde to oholené nemáme, vypadá to cool. Doporučuju. A musím se vyhnout hubě, abych mohl mluvit. Tak jo, tak na chvilku zavřu. A jsem zpět. Tak jo, takže dotenčíme to. Tak. Tak, a je to. Tak jo. Tak. Takže tohle můžeme zavřít. Tak, už máme hotovo. Sice mám ten pěny málo, ale snad při nejhorším dotenčíme. Takže, teď je velice nebezpečná část. Vezmete žiletku a pomaličky. Dobrý. Tak jo. Já tady ty kotlety nesnáším a strojka mi to nikdy nevemou, tak já to musím. Au. Snad se mi ty jizvy snad nepotentí. Tak jo. Ta voda se nám hodí teďka. Takže už dáme do vody. Tak. No, musíme pomoct tomu trošku. Tak. Dobrý. Už tam v hubě. Tu pěnu. Hnusná. Neochutnejte ju. Nechutná. Dobře. Tak. Vodičkou už máme špinavou. Jako odtrubka toto. Tak. Co jem? Tak. A je lepší, když oholíte i místa, kde fousy nemáte. To je dobré. Když máš nějaké... Jak to říkal jeden kluk ve filmu, ženy nemají rády, když je při líbání pícháš. Takže holit i to, kde to nemáte, vyrostene. Tak. Tak. Hop. Kurňa mi to kaplo na zem, nevadí. Neřeším. Tak. A teď je ta nejhorší část. Tady jsem se vždycky pořezal. No, jednou, zatím teda. Tak jo, takže uděláme rybičku. Yes. Tak, omlouvám se, jestli něco sešíte, tak mám neutěsněné okna ještě. Takže, tohle dopadlo dobře, mám teďka žilet. Jak jsem říkal, tahle je dobrá, je lepší jak nějaké neznačkové. Tady to je nejhorší. Tak jo, to jsme měli. Tak. Kapeho. Tak jo.
No. Je to dobrý. Tak. Ručník. Tež důležité, jak jsem říkal. Tak jo, takže utřem všecko. Tak. Takže teď musíme si otřít to, co nešlo pryč. Fuj. Máme ještě rýmu, tak to není nejjednodušší. Tak jo. Tak. Dobře. Ještě pár důležitých věcí, takže teďka ta ani pěna, voda po holení, voda. Musíme otevřít. O, tahle vypadá celkem kvalitně. Všecko. Tak jo. Takže někdo to dělá takhle, jo. Já to osobně dělám. Si naliju do ruky, pozastřu a... to pálí. Kecám. Já už jsem zvyklý. Tak jo. Tak. Na chodbě je zase nějaký ramus, jo. Tak jo. A jste gentleman. Tak jo, tak doufám, že se vám toto líbilo. Jestli ano, tak lajkujte. Jestli ne, tak dislike. A věřím, že bude spíš like. Tak jo, nějaké komenty, ať se zasměju. No a příště píšte mi do toho komentářů nápady, co mám točit a já nemám vůbec představu, jo? Tak díky a díky za shlédnutí. Jo, tak když dáte like, tak vím, že je to dobrý, že můžu točit, když odbíráte, tak je to taky dobrý, tak no a ještě já už mám tvářičky jak dětskou prdýlku chládkou. Tak jo. Takže tady jsem vám ukázal co a jak. A v příštím zkusím nějak něco vymyslet, nebo pište mi do komentářů, jsem vám vděčný. Díky. Tak já se v tomhle díle, tutoriálu na holení s váma loučím a čaute. Wow.